Dobrý den, dnes bych se s vámi znovu chtěla podívat na Český národní korpus a konkrétně na to, jaký je rozdíl mezi takovými formami slov, jako je líp, lépe, hůř, hůře a tak dále. Jak nám u toho může korpus pomoct? Tak podíváme se na tuhle záložku SID. A teď tam budeme zadávat slova, která nás zajímají. Takže například lépe a líp. Tak, a tady vidíme, že slovo lépe se v psaném jazyce používá častěji, v 77%, ale v mluveném jazyce 92% mluvčí. 92% mluvčích použilo formu líp. Další se podíváme na hůře a hůř. Tak samozřejmě vidíte, že v mluveném jazyce je opět častější ta krátká forma, 92%, ale v tomto případě se ta forma hůř. Používá častěji i v psaném jazyce. Slovo hůře je sice v psaném jazyce frekventovanější než v mluveném, ale i tak je to jenom 35%. Takže na hůře můžete zapomenout. Další pár je více a víc. Tak v tomto případě vidíme, že v psaném jazyce více se používá trochu častěji, ale víc se také používá hodně, ale v mluveném jazyce 96% je pro víc, ne více. Další pár méně a míň. Tak vidíte, že méně v psaném jazyce silně převažuje. Takže 93%, ale v mluveném jazyce zase 88% je pro míň. Další pár, na který se podíváme, je dále a dál. No, samozřejmě, že slovo dále může mít i Trochu jiný, jiné použití. Tak a vidíme, že dále se používá méně, a to jak v psaném jazyce, tak mluveném jazyce. I když v psaném jazyce je frekventovanější než v mluveném jazyce. Takže v tomto případě možná, že to slovo dál je užitečnější než dále. Ale když vezmeme podobné slovo, déle a díl, situace je jiná. Déle se používá v psaném jazyce v 96%, ale v mluveném jazyce převažuje, více se používá slovo díl. Další můžeme vzít třeba blíže a Blíž. Tak a vidíme, že to slovo blíže se sice v psaném jazyce používá více než v mluveném, ale i tak se slovo blíž používá ve většině případů nebo frekventovaněji. Další vezmeme dříve a dřív. Takže. Dříve v psaném jazyce přece jenom trochu častěji, ale v mluveném jazyce 98% je dřív. Další vezmeme například výše a výš. Zase psaný jazyk 83% je pro výše. A v mluveném jazyce převažuje slovo výš 72%. Můžeme vzít taky níže a níž. V tomto případě vidíme, že slovo níže se používá opravdu velmi málo. No a můžeme vzít ještě dráže a dráž. A i to slovo dráže se používá velmi málo. No a můžeme e, při této příležitosti ještě zkusit podívat se na jednu variantu, a to je později a pozdějc, to je hovorová forma. A vidíme, že slovo pozdějc se v psaném jazyce rozhodně nepoužívá, ale v mluveném jazyce v 58% lidé řekli pozdějc a jenom ve 41% použili formu později. Samozřejmě v mluveném jazyce není tak mnoho výskytů tohoto slova, ale můžeme se podívat. Kde se to slovo později používá více, a vidíme, že je to na Moravě. Zatímco v české části republiky lidé více používají pozdějc a potom ještě v této, v této oblasti východomoravské. Můžeme zkusit například rychleji, a rychlejc. A opět vidíme, že v mluvené, že v psané češtině rozhodně rychlejc říkat nemůžeme, ale v mluvené převažuje. Ještě se můžeme podívat na výskyt těchto slov v korpusu. Nejdřív se podíváme na mluvený jazyk. Takže vidíte, že na prvním místě ve frekventovanosti nebo ve frekvenci se nachází slovo víc nebo více. Je to zdaleka nejpoužívanější slovo. Samozřejmě v mluveném jazyce převažuje ta kratší forma víc. Druhé nejpoužívanější je dále nebo dál. Zde bylo zaznamenáno téměř 1500 výskytů celkem. A potom dříve, respektive hlavně forma dřív, míň, líp, díl, později nebo pozdějc. A vidíte, že tahle ta slova už v tom korpusu nebyla zaznamenána tak často. Další máme blíž, hůř, níž, rychlejc, výš a nejméně se používá dráž. Když se podíváme na psaný jazyk, opět nejčastěji používané slovo víc, pardon, v tomto případě teda převažuje ta forma více. Můžete vidět na číslech nahoře, že přece jenom v psaném korpusu bylo zaznamenáno a schromážděno mnohem více materiálů a proto je to statisticky asi přece jenom průkaznější. Takže více, dále, dále nasleduje slovo později, dříve, níže, méně, lépe, výše, blíže, déle, rychleji. Hůře a opět nejméně často se používá ta varianta dráže. Nebo respektive dráž. Tak vidíte, že obvykle v psaném projevu převažuje ta forma, která je delší, to znamená více, a dříve, méně, lépe, výše, déle samozřejmě ty příklady, které jsem přidala později, později, nebo rychleji, rychleji, to je, to je něco jiného. To není delší, kratší, je to jenom hovorová forma scén na konci. Ale v některých případech i v tom psaném, teda jak jsme viděli, převažuje ta kratší forma, například dál, nebo níž, blíž a hůř. Můžeme to porovnat přímo vedle sebe, takže tady vidíte, že něco je stejné, například slovo více, víc nejpoužívanější v obou variantách, i mluvené, i psané. Dál také, ale potom v mluvené řeči se často používá slovo dřív a míň. A líp, zatímco v psaném jazyce je častější výskyt slova později nebo níže, a, ale na posledních místech zase co je podobné, to dráž nebo rychleji. Hůř v mluveném jazyce slyšíte častěji než to vidíte napsané. Jak je možné, že některá slova se používají tak málo a pravděpodobně jsou používány fráze s adjektivy, takže se více používá třeba slovo dražší nebo horší a nebo se to prostě vyjádří nějak jinak. Ještě bych chtěla upozornit, že když zkoumáte korpus, Musíte dát pozor na to, jak zadáváte svůj dotaz nebo jaké závěry z toho činíte, protože některá slova mohou mít více významů. Například, když jsem se podívala na slovo dráže nebo dráž, tak jsem zjistila, že někdy se to v textech vyskytovalo ve smyslu pravděpodobně něco jako drážka. Nebo uh, slovo výše není jenom adverbium, ale může to být uh, například výše daní ve smyslu míra nebo z velké výše. Je, je to, to je trošku formální, zastaralé, ale je to výška. Na, naopak, slovo níže opět uh, má specifický význam, například uh, tlakování, že to je nižší tlak vzduchu. A slovo níž oproti tomu je vlastně vstažné zájmeno, takže ho můžete najít v textech ve formách genitivu, dativu, lokálu anebo a nebo instrumentálu. Je to vlastně tvar slova ješ. No a dál pro změnu znamená velká vzdálenost, jako dálka a je to minulý čas také od dítce, že se něco dálo nebo událo. Když se podíváme zpátky do korpusu na slovo níže nebo níž, tak zjistíme, že i já jsem vlastně při vypsání dat údajů o těchto slovech udělala chybu. Vysvětlení najdeme zde dole v té tabulce morfologické kategorie v psaném jazyce. Tady vidíme, že v psaném jazyce se to slovo níže používá jenom jako komparativ příslovce, to je ta levá část tabulky, ale slovo níž se v 95% používá právě jako vztažné zájmeno. Nejčastěji je to lokální nebo Lokativní forma, je to ve formě lokativu. Takže vlastně, na co jsem se měla podívat, nebo které údaje jsem měla vypsat pro svůj graf, je pouze z toho prvního řádku, a v tom případě bych potom viděla, že to slovo se jako příslovce ve formě komparativu používá zhruba ve stejné míře. To znamená, 1247 výskytů bylo ve formě níže a 1168 ve formě níž. Takže relativně často se sice používá to slovo níž, ale přece jenom i zde ta delší forma trošičku převažuje. Takže pozor na to. Můžeme se ještě na chvilku vrátit ke slovu více a víc, protože, jak jsme viděli, je to to nejfrekventovanější slovo z těch, která jsme zkoumali. Opět stejně jako u slova níže nebo níž, můžeme se podívat tady dolů na gramatické kategorie a v tomto případě vidíme, že se to slovo nepoužívá jenom jako příslovce v komparativu, ale taky jako, jako číslovka. Každopádně v tomto případě i v příslovce komparativu je častější, o něco častější výskyt té formy víc, ne, ne více. No, ale. Zde bychom se mohli podívat ještě trochu detailněji na ten psaný jazyk a na typy textu. Takže vidíme, že forma více se používá především v odborných textech a v publicistice. Podrobněji se můžeme podívat o něco níže. Nejprve je zde trochu rozepsána beletrie. Vlastně i v ní vidíme, že literatura faktů a jiné imaginativní texty asi. Ano, hlavně teda literatura faktů také více používá tu formu více, protože ty texty jsou vlastně formálnější, zatímco nebo spisovnější, zatímco romány, povídky, básně, písně, scénáře, více zachycují mluvený jazyk, řekla bych. A tady níže vidíme odbornou literaturu, takže vědecko naučná literatura, učebnice, příručky a především administrativa používají tu formu více, samozřejmě populárně naučná a časopisy taky, ale přece jenom vidíme, že v časopisech už se častěji vyskytuje ta forma víc, protože je to bližší mluvenému jazyku. Administrativa to znamená nějaké formuláře, instrukce, tak tam opravdu ten jazyk je, je formální a je tam aspoň podle zdejších záznamů stoprocentně slovo více, ne víc. No a publicistika, to znamená noviny nebo časopisy, tak i zde mírně převažuje ta forma více. To bude asi hlavně zásluhou těch serióznějších, formálnějších novin. Ještě by mohlo být zajímavé podívat se na kolokace. Tady potom vidíte, že forma více. Se vyskytuje často u nějakých čísel a ještě by mohlo být třeba daleko více a, nebo více informací, mnohem více, a, že něco obsahuje více něčeho. Tohle pravděpodobně bude více než polovina. A Zatímco a v loni bylo více něčeho, a více na nějakých internetových stránkách. Zatímco ta forma víc, a kromě daleko víc, mnohem víc, stejně jako to bylo u té další formy, ještě se často vyskytuje v, v takových kolokacích souslových jako nic víc, nebo že něčeho je dokonce víc, možná o dost víc, že Někdo miluje víc někoho jiného. A možná o něco víc. Máme tady tu předložku o. A opět víc než polovina. Tak trochu víc. Že něco znamená víc pro někoho. Tak. A samozřejmě opět byste to mohli analyzovat pomocí kontextu, Kde byste to viděli v akci, takže napíšeme víc. A vidíme stále víc. Něco se vám víc líbí. Kdybychom napsali více, tak tady máme čím více ve více ohledech. Je vidět, že je to přece jenom formálnější jazyk. A samozřejmě ještě existuje tady to v a g, to je slovo ve zkratce. Mně to opět nějak přešlo do angličtiny. Takže když napíšu víc, tak já to přepnu do češtiny. Čeština tady. Takže slovo víc, vpravo, ve zkratce publicistika, beletrie, oborová literatura, mluvený jazyk. Může to být buď číslovka nebo adverbium. A tady jsou právě ty kolokace, hlavně se teda vyskytuje u slova než. A tady máte nějaké konkrétní příklady, třeba víc než, to je ten první, 30. Více než 30 let nebo víc peněz. Kdybychom sem dali slovo více, tak to se vyskytuje hlavně v publicistice nebo oborové literatuře. Vidíme vpravo, je to teda číslovka nebo příslovce. A zase nějaké příklady více než, více než dvě miliardy, stále více. Tak. A tady vlastně dole ještě trošku výskyt v čase a nějaké detaily o výskytu v mluveném jazyce. Tak, myslím, že to stačí, takže vidíte, že vám korpus může, může pomoct porovnávat nebo pochopit rozdíly mezi slovy, která vypadají skoro stejně.